Zdravím vás, můj milý. Tento výklad je pro dnešek, je neděle 23. srpna. Tak se zeptám, jaký bude váš den, s jakou energií se setkáte a nakonec odpovím na jeden dotaz, který jsem dostala. Je to dotaz od mladé ženy, která se ptá, jak má vyřešit svoji situaci s bydlením. Takže vyložím čtyři karty pro dnešek, jaký bude váš den, spíš jaké bude vaše odpoledne a jakou zprávu pro vás mají karty. Šest pohárů otočených, rytíř pentaklů, dva meče otočené, královna hůlek otočená. No, jestli jste v práci nebo co děláte během dne, tak se vám vrací, prostě řešíte něco z minulosti, nějaká minulá situace se vám vrací a vylovalává v tom ve vás to takový pocity nostalgického zmatku. Je to, jakoby někdo se prostě taky měl vliv na vás, nebo na někoho si můžete vzpomenout, protože něco třeba děláte. Můžete taky na někoho myslet. Ten den by měl plynout velmi pomalu. Neměli byste očekávat, že dostanete nějaké zprávy, které by měly změnit váš finanční chod. Je to na tuhle neděli. Jo. Máte tady výzvu, abyste něco vyřešili, nebo abyste prostě přestali. Je to, co se týče psaní, myšlení. Ty karty vám říkají, že vás jako vyzývají k tomu vyřešení, jo? Abyste se rozhodli, abyste udělali to rozhodnutí, abyste na to, ať se rozhodnete jakoliv, abyste to rozhodnutí udělali, jo? Abyste o tom jenom prostě nepřemítali, nepřemýšleli. To není pro vás dobrý, chce to se rozhodnout. Co se týče těch vašich pocitů, to jsou takové pocity, nechci říct smutku, ale má to tady spojení s tou minulostí. Jo? Je to takový nějaký pocit, že něco se mohlo být a není a vyvolává to vás v takový pocit, už jak jsem říkala, melancholie, nostalgie. Někdo i může prostě řešit takový pocit, že mu je něčeho líto, že se něco mohlo stát a nestalo se to. Ale vy se tak jako podáváte, jo? Vy spíš prostě budete tu energii, je to spíš klidná energie. No a co vám ty karty radí? Co se týká dnešního odpoledne nebo večera? Asi zamíchám tyhle karty. Devět hůlek a osm hůlek otočených. No je to energie, která říká, abyste si uvědomili to, co máte, abyste udělali všechno pro to, abyste to zbytečně prostě nestrátili, neponičili, neplýtvali zbytečně energií, myšlením nebo přemítáním
o tom, co víte, že se nemůže stát, ať je to z jakýhokoliv důvodu. Nebuďte smutní prostě nad těma nějakýma ztracenýma možnostma nebo nad tím, nebo trpký, že prostě někdo nebo něco se nestalo, nebo někdo, že vám neodpověděl, nebo někdo, že není už ve vašem životě. Nenuďte se prostě zbytečně udělat nějakou akci tude dneska. No. Počkejte. Dneska to je den, kdy prostě se jakoby zakuklete a nedělejte nic bez promyšlení. Jo. Zastavte se a je to den volna, taky vy se zastavte. A to je to poselství od těch karet pro dnešní den a pro dnešní večer. A takže to je dnešní výklad. A teď se podívám na tu otázku, kterou jsem dostala. Mladá žena, která má partnera a malé dítě, se mě ptá, jak má vyřešit problémy se svým bydlením, jakou cestou se dát ohledně bydlení. Vystěhovává se z toho domu, kde bydlí, a ptá se. Takže ta první možnost je, já se zeptám, jak se je váš vztah, její vztah a jejího partnera bude vyvíjet, když se odstěhuje k jejím rodičům. Tak prosila bych karty, co se stane, když se odstěhují k jejím rodičům. To nebude na moc dlouho, páže pentaklu otočený, jo, to je takový to zastavení v tom vztahu. Nebude to růst, nebudou mít růst v tom vztahu, budou muset se tak jako zapnout všechny svoje síly, spojit se dohromady proti vlastně té energii, která přijde od těch rodičů, a dát mnoho energie na tom, aby prostě udrželi ten svůj vztah v tom, jak ten vztah je. Jo. To řešení je krátkodobý. Je to také, že tam nevidím možnost nějakého pracovního růstu pro ani jednoho z nich. Je to vlastně jenom takový vzájem, aby měli čas se rozhodnout, kam dál půjdou se svým životem. No. To tady vidím. Co se stane, když se přestěhujou k jeho matce? No to je velmi, velmi... To bude velmi velký břemeno, náhle si uvědomíte ten, v tom vztahu, co tam nefunguje. Jo? Budete velmi závislí na tom, co se děje venku. Jo? Na vlivu toho okolního světa.
No, tady je hodně komunikace, tady je hodně posunu, tady je hodně možností. Tady má někdo možnost prostě dostat práci a posunout se někam, jo. Tady je ta možnost Tady je možnost u té matky, mám tady královnu pohárů a 10 pohárů, jo. Jako kdyby se prostě k jeho matce, jako kdyby se vrátil sám k sobě a rozkvetnul, jo. To vám přináší prostě, dostanete tam nějakou pomoc, podporu v podobě prostě porozumění, lásky, léčení, ten vztah by prostě vzkvítal, jo. Tohle může být, že se vám podaří vyřešit prostě tu finance, najít prostě tu práci, ten vztah jako se zažehne znovu, jo. To je taky prostě karta, kdy ta energie mezi vámi proudí. Takže co mi tady ty karty říkají, je to řešení by bylo lepší, kdybyste se odstěhovali teda k jeho matce. Takže doufám, že vám to pomohlo. A děkuji za pozornost, všem vám přeju krásnou neděli a uvidíme se brzy u dalšího výkladu na YouTube. Mějte se krásně. Naschledanou.